myslivce u posedu. Čekala jsem na včera. V tom mi hlavou proletěla olověná střela. Že by lovecká sezona začala něco dřív? Měli jsme nehodu. Jste v pohodě? Dávám ti 20 vteřin. Jedna. Na co 20 vteřin? Dvě. Co jim děbil? Kurva! Jestli chceme něčeho dosáhnout, tak musíme spolupracovat. Budeme bojovat. Ty jsi se úplně posral. Tenhle les je můj. Můžu si tady nerušeně lovit